Ahoj, vítejte pod Víkem. V tomto videu omrkneme hru O Captain. Hru, která nikdy v češtině nevyšla, ale její překlad se dá najít na zatrolených hrách. Autorem hry O Captain je Florian Sirieix, autor, který byl i u vzniku her jako Svět po nás, Imaginarium, Projekt Art, Slon přes palubu či Mandragora. O Captain je rodinná hra určená pro 3 až 6 hráčů s doporučeným věkem 8+ a jedna herní partie by měla být poměrně rychlovka, nějakých 20 minutek. No a o co v téhle hře půjde? My jsme bývalá posádka námořní lodi, která putuje za nějakým pokladem, o kterém se dozvěděli ze zprávy v lahvi. No a proč bývalá? Protože jste s touto lodí ztroskotali, v moři vás zachránilo jakési stvoření Nukha a dovezla vás do své jeskyně. No a v tomto okamžiku začíná ona hra, blafovací hra, ve které jeden z hráčů bude kapitánem, ostatní budou průzkumníci, kteří se snaží v jeskyni najít zajímavé, cenné, užitečné věci, které samozřejmě chce získat kapitán, ale i jednotliví průzkumníci si je chtějí nechat pro sebe. Samotný post kapitána není trvalý a ve hře nás bude čekat i jistě spousta vzpour, kdy právě post kapitána bude putovat mezi jednotlivými hráči. No a ti ostatní stále budou prohledávat jeskyni. A to celé bude trvat tak dlouho, dokud k této jeskyni nedoplují nomádi, kteří vás zachrání, ale to vás zachrání všechny. Nicméně vítězem se ve hře stane ten, který bude mít nejvíc cenného zboží, které od něj ti nomádi koupí. Nicméně mezi svými věcmi, které v této jeskyni získáte, není dobré mít vejce oné Nuky, toho tvora, co vás zachránil, protože tento tvor je pro nomády posvátný a za něj vám v podstatě nějaké ty závěrečné body, tu hodnotu vašeho pokladu závěrečného nomádi odečtou. No, příběh je trošku zamotaný, ale jinak hra vypadá jako zajímavá blafovačka, obalená krásnou produkcí. Tak se jdeme mrknout na to, jak tedy tahle hra vypadá a co všechno jí tedy najdeme v krabici. Tak, tady máme takovéhle víko, uvnitř krásně temně černé, takže víko, na kterém právě vidíme Nuku, ono stvoření, které nás právě zachraňuje, takže tu naší posádku. No a pak už tady máme samotnou krabici. Krabice má tady taková ještě dvířka, která nám právě drží, aby věci nevypadly, když máme nasazené to víko. No a pod těmito dvířky najdeme nejprve příběh, příběhovou knihu, která nás uvede do děje a v podstatě nám představí onen příběh toho, jak jsme se dostali, kam jsme se dostali. No a co nás teďka čeká. Takže tady příběhovka i tento příběh právě najdeme přeložený na zatrolenkách. No a pak tu máme samotná pravidla. Tak, co tu najdeme? Opět nějaký úvod do hry. Soupis komponent. Přípravu hry. Tady máme už samotné hraní. Tah jednotlivých průzkumníků začíná tím, že zjistíme, jestli můžeme udělat vzpouru nebo ne. Případně jestli ji děláme. Následně budeme prohledávat jeskyni, zboží nebo zboží věc, kterou najdeme, nabídneme kapitánovi a případně někdo může vyhodnotit efekt dané karty. Ať už kapitán, který koupil od nás, anebo my, pokud ji kapitán chtít nebude. Pak tady máme projité jednotlivé karty, co tu najdeme, jaké mají efekty. No a pak už tu máme konec hry. Takže závěrečné bodování a speciální efekty jednotlivých postav. Postav je tu ve hře až 6, s tím, že 2, Siana a Ulrich, jsou v podstatě právě určený pro hru 5 až 6 hráčů. Pokud hrajeme v menším počtu,
tak bychom měli používat jen ty čtyři základní, tedy Lys, Nostroma, Moon a Reda. Tak, to jsou celá pravidla. No a my jdeme na karton. Tak, první co, tak tady máme žetony, které budou označovat převahu v jednotlivém typu zboží. Takže můžeme tu mít zbraně, háky a lucerny. Mám pocit, ne, tohle lucerny nebudou, to budou ještěrky. Takže ještěrky, zbraně a takové speciální háky. No a tyhle ty typy karet v podstatě nemají svoji žádnou speciální hodnotu. Že bychom měli jeden hák a tak nám to dalo nějaký jeden bod. Ale na konci hry právě nomádi budou s tímto zbožím obchodovat pouze s hráčem, kterých má nejvíc. No a právě onu největší hodnotu, největší počet těchto karet deklarujeme tady tím žetonkem, který nám zároveň říká, že tím, že jich máme nejvíc, máme hodnotu 4 bodů, 4 peněz. No a další, co tu máme, tak je pořadač, nebo spíše taková dobírací krabička, která představuje onu jeskyni. Takže jeskyni, v které se ocitáme a kterou prohledáváme. Takže si ji zkusíme tak nějak sestavit. Tak během naší hry, během průzkumu této jeskyně, tak Nuka, tvor, který nás zachránil, je tu stále přítomná, jen spí. Takže tady v podstatě máme spící Nuku, která si střádá právě všechny možné lesklé věci z různých trosek a havarovaných lodí. No a to jsou přesně ty věci, které my budeme během hry sbírat. No a tedy odsaď budeme vytahovat dané karty. Tak, mluvíme o kartách, tak se na ně jdeme podívat. Máme tu takovýhle balíček. Na rubu máme takovéhle grafické zlaté znázornění. Vlastně jsou tu, grafika je zlatá, krásně se leskne. No a co tu najdeme? Máme tu lucernu. Lucerna má nějakou svoji hodnotu na konec hry a samotný efekt lucerny nám říká, že můžeme otočit nějakou kartu soupeře a tím odhalit, co má před sebou, co má naspařeno, co získal. Pak tady máme měšce. Měšce jsou základní vybavení všech průzkumníků, kromě samotného kapitána, takže to jsou měšce, s kterými budou začínat hráči, kteří nebudou kapitánem na začátku hry. Pak tady máme zbraň. Zbraň nemá svoji žádnou hodnotu, ale říká nám, že za ní pak získáme onen žeton převahy v případě, že jich budeme mít nejvíc. No a efekt zbraní říká, že jinému hráči nějakou kartu zahodíme. Pak tady máme ještěrky, zase ještěrky mají hodnotu podle toho, kdo jich má nejvíc, tak ten bude mít hodnotu 4, tedy onen žeton praporku. A efekt ještěrky je, že nějakému jinému hráči vezmeme jeden peníz. Pak tady máme hák, zase v základu bez hodnoty a takový hák bere kartu soupeři a dá ji nám, takže vezmeme někomu nějaké jeho vybavení, které už naspořil. Tady pak máme vejce Nuky, to nám hodnotu bude ubírat a efekt žádný nemá. V podstatě to takový černý Petr, kterého vlastně nikdo nechce. No a pak je tady karta nomádů, která právě naznačuje, že konec hry, přijeli nomádi, jdou s námi obchodovat a zachraňují nás. Tak z těchto karet tedy měšce rozdáme na začátku hry, co zbydou, tak dáme zpátky do krabice. Z ostatních karet dáme bokem nomády, karty zamícháme. Teďka dobereme tři karty, k nim přidáme kartu nomádu, tedy jedna ze čtyř karet, které zase zamícháme, jsou nomádi a to jsou karty, které jdou na spodek jeskyně.
No a zbylé karty jdou na vrch jeskyně, takže víme, že jedna z posledních 4 karet bude karta z nomády, tedy karta, která označuje konec hry. No a takhle tak, který budeme mít dobírací balíček, z kterého budeme dobírat jednotlivé karty. Poté, co kartu dobereme, tak vždycky kapitánovi řekneme, co jsme získali, ale nemusíme mu úplně říct pravdu, takže my můžeme vzít ještěrku a řekneme mu, no, vzal jsem hák. A kapitán, když bude chtít využít efekt háku, tak nám zaplatí peníz a dostane kartu. V případě, že by nechtěl využít efekt háku, tak řekne, ne, to si nech. A pak můžeme právě onen efekt háku využít my, nezávisle na tom, co tady je. Kapitán naopak poté, co to koupí od nás, tak kartu odhalí a tím se vlastně zjistí, jestli jsme kecali nebo ne a jaký tedy efekt může vyhodnotit. Takže kapitán může vyhodnotit efekt reální karty, který jsme získali, nebo kterou on získal od nás. My si kartu necháváme rubem a efekt hrajeme podle toho, co jsme říkali. No a vlastně nikdy nesmíme říct, že máme vejci nuky, i kdybychom ho opravdu měli, tak nesmíme ho přiznat, nesmíme ho oznamovat. To je věc, kterou nikdo nechce, nikdo se u ní nebaví, je to tajné, posvátné a tak vůbec. Tak, mluvili jsme o penězích, ty máme tady na platíčkách, takže vyloupeme. A jsou to tedy peníze, které na začátku hry má kapitán 5 peněz. Ostatní průzkumníci začínají s 3, zbylé peníze, co nám zbydou, tak budou uprostřed stolu. No a vždycky vlastně průzkumník, který se dostane na řadu, tak v tu chvíli zkontroluje své množství peněz proti penězům kapitána. A pokud jich má víc, tak může udělat spouru, což znamená, že vezme žeton označující samotného kapitána a stane se z něj kapitán, a z středu stolu si dobere jeden peníz. V opačném případě, že spouru dělat nechce, tak ukáže lojalitu kapitánovi a dá kapitánovi jeden svůj peníz. No a pokud tak učiní, tak pak může standardně prohledávat, tedy dobere kartu z jeskyně, nabídne ji kapitánovi a tak podobně. Takže tohle to jsou penízky. Tak, jsou takové vymazlené kartony, černý vřezu, takže není to úplně obyčejný karton a je takový celkově jako tvrdší. Standardní karton v téhle tloušťce by byl vlastně takový trošku ohebnej, ale tohle to jako fakt vypadá na opravdu luxusní kvalitku. No a jdeme dál. Tak, co tady máme? Tady máme hráčské desky, které označují jednotlivé postavy. Takže máme Urlicha, jeho speciální schopnost, kdy standardně, když si dobíráme nebo bereme jednu minci někomu, třeba při útoku a tak podobně, tak Urlich bere 2. Další, co tu máme, tak v podstatě soupis všech karet. Takže přehled toho, jaké karty jsou v balíku a jejich efekty. No a takhle tak tu máme tedy každou postavu, takže tady Siana, která sama určuje, na jakou kartu budou její jiní hráči útočit. Tady máme Reda, to už si úplně jeho efekt nevybavuju. Nostramo, pokud se stane kapitánem, tak může z odhazovacího balíčku si vzít jednu kartu do své kořisky. Tak pak Moon může na konci svého tahu 2 veřejné karty skrýt. A Liz, ta v případě remízy při vyhodnocování o něch nadvlád v jednotlivých surovinách, tak vyhrává onu remízu. Jinak standardně při remíze by ten žeton nedostal nikdo. Tak tohle jsou strany deskyček, pokud jsme průzkumníci. No a pokud se staneme kapitánem, tak tu svoji desku otočíme a vlastně říká nám to, že v tu chvíli nemáme tu svoji schopnost, ale máme tady stále výčet toho, co můžeme najít v balíku. Takže jsme-li kapitánem, tak tu svoji speciální schopnost
nevyužíváme. No a tady jako označení kapitána vidíme nějakou láhev. No a to bude tak právě láhev se vzkazem, která nás vyslala vůbec na tuhle tu plavbu. No a tady máme onen žeton kapitána nebo láhev, která právě deklaruje to, že jsme kapitánem. V ní je tedy nějaký vzkaz. Můžeme si ho zkusit vytáhnout, ale úplně se mu nechce. Tak zkusíme to takhle trošku podvádět a vytáhnout si ho pinzetkou. Takže se můžeme tady podívat na vzkaz, který nám ale asi nic moc zajímavého neřekne, protože to vypadá, že je to písmo, které úplně standardně asi nečteme. No a z druhé strany máme nějakou hvězdnou mapu. Takže takovýto vzkaz v lahvi, který teda pro samotné hraní z té lahve nevytahujeme, nějak ho nepotřebujeme a jde jenom o to, že daná láhev nám tedy označuje kapitána. Jinak speciální schopnost kapitána je taková, že má před sebou láhev a v podstatě hlídá odhazovací balíček a může si ho kdykoliv prohlížet, kontrolovat, takže má přehled o tom, jaké karty jsou vyhozené a v kontextu s tím, co případně někdo má odkryté na stole a seznamem karet, které vidí před sebou, tak má větší přehled o tom, jestli blafujeme nebo neblafujeme, když mu nabízíme nějakou tu najitou kartu. Tak, no a to už je v podstatě vše, co v krabici najdeme. Máme tady insert. Pod insertem krabice, surový karton, takže úplně se nepočítá s tím, že ji budeme vytahovat. No a jdem si to tam teda všechno naskládat zpátky. Tak, máme tu seskládanou jeskyni i s kartama. Tak, jeskyně možná bude chtít zakápnout lepidlem, aby se nám úplně nerozkládala. Tak, jeskyně, ta má tady svoji přihrádku. Tady máme láhev. Tak k jeskyni můžeme přidat i ty startovní karty. Pak tady máme žetony převahy v daných zbožích. Na ty máme tady takhle šoftík. Pak tu máme desky hráčů, ty patří tam, kde jsme je vlastně našli. No a pak tady máme hromadu peněz a z těch, pokud se nám podaří udělat kupička, tak patří přesně tam, kam je už začaly padat. Takže takhle. Takže v insertu má každá věc svoji přihrádku. To takhle tak přiklopíme. Můžeme tam vrátit příběh pravidla. No a ještě se podíváme tedy na samotnou krabici. Na ní máme nějakou tady námořní mapu. No a to už je pro tentokrát vše. Já se s vámi tímto loučím. Mějte se krásně, hrajte hry, sledujte Podvíkem a někdy příště u dalšího videa. Ahoj! We'll be right back.